Vítejte u podcastu Televize V1, podcastu, který mohou sledovat diváci, ale také vy, kteří nás sledujete na YouTubeovém kanálu V1 a na podcastových platformách. Už po třetí za sebou je mým dnešním hostem mořeplavec Martin Doleček. Martin, ještě jednou krásný den. Krásný den. My jsme skončili u toho, jak jsi měl plavbu ve dvojici a už se snad dostaneme k tvé solové plavbě, ale já začnu ještě otázkou, kde se člověk naučí ty znalosti. Mluvili jsme o tom, že musíš vidět nějaká světla, nějaké zákonitosti mořské. Je to tak, že člověk musí udělat nějakou školu anebo samostuduje tou plavbu? Nebo musí dělat nějaké certifikace? Jak se obyčejný člověk dostane k tomu, aby mohl vyplout na moře? A tak každý, určitě to záleží, na jaký druhu lodě se plaví, takže nějaký malý plachetničky, že jo, tady někde na jezeře, tak tomu nejsou potřeba žádný samozřejmě papíry nebo něco takového. Prostě na jezeře se někde pluje a člověk se spíš snaží pracovat s těma plachtama, ale pak samozřejmě, když se dostane do toho provozu nějakého toho lodního, jestli v řekách nebo na jezerech, nebo, že jo, a ty lodě jsou nějak větší a mají větší plachty a větší motory, tak samozřejmě tam oprávnění musí být, takže třeba pro nás Čechy jsou většinou, že jo, lodě registrované pod státní plavební správou, tak nějaký to, ten průkaz vůdce malého plavidla se tomu říká, ale furt to je plavidlo 22 metrů dlouhý, jo, a nad 100 kg a dneska už jsou neomezený motory, takže tohle je dobrý mít, to samozřejmě mám taky, to jsem měl už těch 18 letech, když jsem vyjížděl a je to vlastně nejvíc kolizí nebo nejvíc možností střetu s někým, tak je právě buď to na řekách nebo na těch kolem těch zdymadel nebo i v stísněném prostoru, protože pak samozřejmě ty oceány, tam už toho místa je víc, takže na to jsou třeba zase jiné kvalifikace, ale další věc je, že je rozdíl, jestli něco děláte komerčně nebo jestli se plavíte na svém plavidle a chcete někde prostě, já říkám, i kolem břehu se dá obeplout svět, takže tohle to je ten limit těch kvalifikací nemusí být tak veliký, protože pokud si tím vyloženě neděláte nějakého skipera, nevozíte lidi, tak na malej plachetnici, která je osobní jako majitelská loď, tak opravdu je minimálně ten základ je potřeba tady to vůdce malého plavidla, s tím, že teda potom další věc je, že na světě neexistuje nic konkrétního, co by opravdu platilo ve všech zemích. Takže jedna věc je jezdit v Čechách a dodržovat ty naše zákony, nebo další věc je dojet někde do Francie, nebo tam někde do Karibiku, nebo do Afriky, nebo někde a tam i tak jakýkoliv kvalifikace, i jaký jsou britský RIA, co jsou vlastně nejvíc uznávaný, tak vlastně nikde není jistota, že vám je někde uznají, ale já říkám a to vím moc dobře, že dokud není nějaký průšvih, tak vás nikdo moc neřeší, ale většinou ty průšvihy jsou právě na těch pobřežních, že on, s někým v těsné blízkosti nebo v přístavě nějaký kolize a je to v souvislosti s tím, že pojišťovna má vaši loď nějakým způsobem, to zákonné pojištění dneska už je skoro povinný úplně všude, takže proto, když k něčemu dojdete, tak je nutný nějaké to oprávnění k tomu mít. A říkám, je několik možností, jak je získat, že jo? Víte, že jsou chorvatský, jsou různý i český od ministerstva dopravy, nebo jsou právě i ty RIA, jsou, že jo, i po těch státech, co jsem jezdil, ale i tak stejně jste vázaný k tomu, že musíte dodržovat. I ta loď musí mít tu výbavu, kterou vyžaduje každý stát. Takže já, i když jsem plus nějakýma že výbavou, která platí třeba u nás v Čechách, tak jsem si musel postupně dovybavit, jako je třeba záchranný ostrůvek, nebo Epir Boy, nebo nějaké tady ty věci, které mě opravňovaly k tomu plout dál, nebo nakonec mě donutili na Zélandě mít satelitní telefon, že jo, protože i když jsem tam dojel s malou lodičkou a dojel jsem tam sám celý ten Pacifik, nikdo o mě nevěděl vlastně, kde já jsem, kde se pohybuju, tak i na Zélandě mě teda řekli, no tak jako sice si sem doplul, ale potřebuješ prostě nějaký satelitní spojení nebo tak a pak tě teprve pustíme ze země, takže zase když to je potom dostupný, když je to možnost mít třeba buď to na jméno nebo na loď, jo, myslím teďka ty Epir Boy nebo nějaké ty příslušenství, tak je to potom, já říkám, co je nutný mít, tak to musí být, ale jednoduše, že člověk to musí nějakým způsobem, že aby to šlo vůbec koupit, nebo aby to, jo, třeba. Takže tady to
tady tím to začíná, ale další věc je samozřejmě zkušenosti. To nikdo nemůže získat nějakýma certifikátama, jakože samozřejmě že jo, dneska ty oprávnění různě jsou, některý jdou získat lehčeji, než některý prostě třeba ta RIA, když to vemu, teď jim dělám reklamu, teda, ale tam samozřejmě jsou známí tím, že vás nechají plout jenom na plachty, třeba bez motoru, nebo nějaký ty zkušenosti s tím parkováním, vůbec dávají vám mnohem víc počítání přílivu, odlivu. Já říkám, někdy se to zbytečně možná prohlubuje, jo, že se z toho dělá moc vědy, ale určitě to doporučuji, když už teda člověk by se rozhodl pro nějaký certifikát, nějaký kvalitní, taky třeba do toho RIA, kde vás to opravdu naučí od tak nějak, co můžou, ale praxe je strašně důležitá. Stejně pak dokládáte na plutý míle, takže jak už člověk má ten základ, tak už se pak posouvá a plno věcí se opravdu spíš té praxi pozná, že i to, co se v příruce, co jsme se bavili o těch světlech, že jo, navigační, červený, zelený, tak i to nemusí být vůbec pravda. Jo. I tak nevíte, jestli ten proti vám nespí, nebo jestli nějakým způsobem vás vůbec vidí, takže jako spolíhat na to, že ty přednosti tam fungujou, tak vůbec není dobrý a hlavně, jak jsem říkal na začátku, tak různý země mají různý zákony, takže třeba skandinávské lodě nebo nějaký lodě, tady ty Skandinávci, tak opravdu těch 15 metrů třeba vůbec to oprávnění nějaký vůbec řídit takovou loď nemají, mají to úplně zase jinak, jo, takže opravdu nejsme námořní stát a většinou ty námořní státy mají různý svý niance, jestli je vůbec nutný to. No krá, říkám, komerční věci jinak. Pojďme k té plavbě sám kolem světa svérázně, kterou jsme už několikrát zmínili už ve všech těch předchozích povídáních. Proč? Plavba kolem světa jsme se v podstatě dozvěděli. Byl to ten nápad během jednoho rozhlasového rozhovoru, kde startovala plavba kolem světa a jak dopodrobna byla naplánována. Měla dělat nějaký, trhat nějaké rekordy, nebo prostě obepluju svět a je mi jedno, jestli mě u toho někdo bude kontrolovat, nebude kontrolovat. S jakým duchem se do toho šel? A tak hlavně celý ten duch je, jako jsem začínal vždycky poznat ten svět, že jo, naučit se řeči, jsem dneska se domluvím německý, anglický, francouzský, takže to mě posouvalo dál a hlavně to obeplutí světa, já jsem samozřejmě taky jezdil na různý, že jo, třeba v Lipštátě každoročně sraz jachtařů, takže tam jsem se potkal s Richardem Konkolským, že jo, což je Čechoslovák, který obeplul svět solově a vzpomínám si, když jsem začínal s tím katamaránem, tak tam už říkali 35 let a nikdo neobeplul svět od té doby sám, jako v solově plavbě, jo, a to mě jako motivovalo, protože tím, že jsem si zkusil tu plavbu s tím mým šíleným stopařem, že jo, a věděl jsem, že teda tam ten limit byl, že teda jestli budu plout, tak se pokusím plout opravdu sám, dokud to půjde. A tak potom jsem, jakoby, když jsem se rozhodl o další plavbu, protože já jsem, že jo, znova startoval z Kanárského ostrovu, tak jsem si teda řekl, že bych chtěl teda opravdu zkusit něco pro tu Českou republiku něco udělat. Jo, byl jsem furt ještě, mladý, tak že bych teda jel solově, zkusil to. Ne, bez zastávky samozřejmě ne, ale a tou panamskou cestou přes ten Pacifik na ten Nový Zéland do Austrálie a pak vlastně tím Indickým oceánem. Stejně jako Richard Konkolský na té první lodi Nike. A bylo by to pro mě i věřím tomu, že i pro Českou republiku dobrý mít dalšího solového jachtaře, který jakoby navazuje, kde třeba shodou okolností i ty lodě jsou stejně dlouhý, jo, že těch 770 i ta stavba, je to amatérsky postavená loď, nikdo neví, co to vydrží. Richard si vlastně taky stavil sám, že jo. Sice tuhle tu loď, i když jsem nestavil sám, tak vím, že ten pán Jiří Maslíkijevič, který stavil tuhle loď, tak jeho vzorem byl právě Richard Konkolský, takže já jsem to jakoby převzal tu loď, že teda jsem si ji nemusel aspoň stavět, ale ten sen o obeplutí světa určitě ve mně zůstal a to mě vedlo k tomu. A další věc je třeba, kdo čet třeba Joshua Slocum, že jo, co před 150 lety, tak obeplul vlastně první solovou plavbu, že jel sám,
kolikrát ho kontrolovali, nevěřili tomu, že pluje, tak i to mě motivovalo, protože tam jsem třeba viděl tu souvislost zase trošku i se mnou podobnost, že on objevoval a různě dělal i přednášky nebo různý filmy, nebo že ho dělal různý povídání o své plavbě i na té cestě a různě ho ty lidi mu nosili různě i jídlo, že jo, a jakoby, a to se mi strašně líbilo tady tím způsobem ten svět zkusit zdolat a nic nebylo jistý, takže já jsem původně plánoval 3 roky a nakonec toho bylo 5 let, jo, protože samozřejmě ta loď, já jsem musel musel přivydělat po cestě a bohužel se mi stalo to, že v Austrálii jsem teda najel na mělčinu, že jo, a to právě, jak jsme se bavili tady, že solový plavby jsou problematický na to, že tam není nikdo druhý, že já jsem v té Austrálii měl velkou kolizi s tím, že teda jsem usnul a najel jsem na to pobřeží a teďka ta loď tam zůstala v té divočině uvíznutá a teďka, i když jsem měl to satelitní spojení, že jo, teďka to povolení pro plavbu jsem měl, tak bohužel bylo to tak špatné místo v té Austrálii uprostřed divočiny, že jo, na břehu jenom divoký prasata a prostě opravdu křoviska, teďka v mořský krokodýly a jako ani plavat se tam jakoby nesmí. Tak tam jsem uvízl tou lodí a bohužel tam se ukázalo to, že ta loď na tom kýlu, když držela, tak začala, že jo, různě se skřípat a tím, že se nestála rychle na tu hloubku, aby zase plavala, tak bohužel těch 10 dní, když jsem se snažil ji dostat na tu hloubku, tak bohužel nevydržela, že jo, a teďka vyrval se ten balast. Jak se si snažil se na tu hloubku, když nemohl do té vody, kde jsou krokodýly? Ne, tak tam zase dobrá věc je, že člověk pořádně neví, jo, že já jsem měl za to, že krokodýly jsou v těch řekách a spíš tu dobu, když jsem tam byl a věděl jsem, že stejně nic jiného, než když uvíznete stejně na půl souš a voda, teďka ono se to těma přílevama odlama mění, že jednou jsem mohl dojít do lodi a jednou jsem zase tam musel nějakou dobrodit, takže to tak nějak jsem měl, spíš oni mi pak říkali, že jsem měl víc štěstí než rozumu, ale bylo to velice nepříjemné, ale určitě jsem pracoval s tím, že při tom odlivu jsem byl schopný nějakým způsobem třeba dát člun pod ten trup a zkusit tu loď, že jo, nějakýma těma kotvama nebo náklonem dostat do té hloubky, ale bohužel tím, že jsem tam byl sám, tak jsem nebyl schopný i za těch 10 dní bez té jiné pomoci tu loď zachránit, takže nakonec bohužel ta podlaha se vyrvala s tím kýlem a teďka všechny ty zásoby, které já jsem měl na tu plavbu do Indického oceánu, tak všechny podlehly té zkáze, ale zase měl jsem štěstí, že díky tomu satelitnímu telefonu jsem teda měl možnost nastoupit na jinou loď, která mě po těch 10 dnech bohužel bez té lodi mej zachránila a pak vlastně celá tady ta knížka je o tom, jak jsem, nebo taky to vyvrcholení, jak se mě teda nakonec i tu loď podařilo znova najít, že jo, pomáhali mě tam takzvaní kouzelní dědečci, který, že jo, terénníma autama mě pomohli tu loď vůbec nějakým způsobem nejdřív zajistit, protože není to jenom o tom, že někde ztroskotáte a o všecko přijdete, další věc je, že Národní park zjistí, že jste tam něco zanechali na té pláži, co se jim nelíbí a je to velký psychický, nebo spíš, jo, je to hodně náročný, že vám začnou vědí, či ta loď je a jako je to zodpovědnost vaše ji odklidit. Teďka jestli ji uklidíte vy nebo na vaše náklady někdo jiný, tak to bylo velký stres. Takže právě i tomu, že už jsem se uměl dorozumět, tak a měl jsem teda štěstí na lidi, tak díky tady těm třeba i kouzelním dědečkům se nám podařilo tu loď znova najít skrz tu buš dopravit do civilizace, do města Cooktown, což je zase známý James Cookem, který před 250 lety tam ztroskotal a zase díky tady tomu příběhu toho Jamese Cooka v tom malém městečku třeba znali to, že on tam taky narazil na rýf, že jo, a ty aboriginci mu pak pomáhali tu loď jménem Endeavour opravovat, že já, když jsem tam ztroskotal s lodí a my jsme ji dostali do tohoto městečka, tak právě i ta ty lidi tam, ty Australani, byli velice jakoby vstřícní a pomohli mě tu loď nakonec nejdřív uskladnit a potom dalším těma situacema, které já jsem měl, tak samozřejmě i díky pomoci těm mým fanouškům, kteří mě viděli, tak potom se dala
znova dokupy a ta loď prostě dokázala tu plavbu ukončit. Tak právě o tom je ta knížka, já jsem strašně rád, že vznikla a teď jsem taky rád, že tady o ní vůbec můžu mluvit, protože vím, že kdo si ji přečet, nebo kdo ji dneska, nebo kdo mě sledoval, ty plavby, tak ví, že ten příběh jako člověk fakt nevymyslí. Jo. Je to něco, co já jsem opravdu nevěděl, co bude druhý den a nikdo nevěděl, jak to dopadne. A nakonec je krásný, že ta loď, která právě vznikla v Čechách, tak opravdu tu plavbu kolem světa nakonec dokončila. Že, i když to tam vypadalo, že vlastně tam to končí to a cítil si to tak, jako, že tam je konec, jako, že v tu chvíli, když to tam viděl, tu děravou loď, a tak si říkal, to je konec? No jako popravdě jo, já už jsem si tam, že jo, tak člověk si zbalí ty dva baťušky a ví, že tam nechá plno svýho jo, pár let života, tak nakonec jako byl to velký obrat, že vůbec něco jde se zase tím směrem. Jo, fakt jsem jako nevěřil, jako samozřejmě člověk musí věřit v nějaký dobrý konec, ale už jsem byl smířený s tím, že odlítám, je na konci Austrálie, všecko bylo v pořádku, že můžu o všecko přijít a že jakoby cesta domů furt je, ale nakonec, když vám najednou, že ten sen pomůžou zachraňovat ti, co vás sledujou, tak je strašně krásný, že vás zase nastartujou, že vás z toho dna zase jdete na ten vrchol a ta plavba, když se dokončila, tak byla opravdu ne vítězství jen moje, ale i plno lidí, kteří v tu dobu nebo i dobu předtím, kdy mě pomáhli, tak pro ně bylo strašně fajn vidět, že ta plavba byla dokončená a i ta knížka je trošku i vyznání všem těm lidem, kteří mě pomáhali, kdy o mě slyšeli, nebo i těma předchozíma plavbama, kdy já jsem mluvil o tom snu obeplout svět, tak vlastně díky té kolektivitě jsme tohle dokázali, takže já jsem strašně rád za to, že něco vzniklo a vlastně těch 45 let, co nás dělí mezi Richardem Konkolským a mnou, je konečně nějakým způsobem zase... Jasný. Naděju mi na poslední. Je ta kniha výplodem toho, že se plavil sám a psal si ji v těch volných chvílích, nebo vznikla až po té plavbě? Jak vznikla ta kniha? Ta kniha vznikla samozřejmě i já mám svůj blog, takže tam jsem psal různý jasný, že jo, třeba po měsíci nebo po nějakých úsecích nějaký texty. A právě třeba redakce Krásy jachtingu, která knížku vydala, tak ta je sbírala tady ty texty a už jsme se bavili, když jsem jakoby, že jo, ještě s tím ztroskotáním a s tím vším, že by bylo dobrý určitě jednou tu knížku napsat, takže já jsem tohleto přijal, že by ji vydali. Ale samozřejmě i když jsem tu plavbu dokončil, tak ty texty, že jo, některé byly dlouhé, některé byly kratší, nikdy na to nebyl čas vůbec informovat tu nějakou tu veřejnost nebo ty mý přátelé. Takže já jsem nakonec s tím trávil ještě další půl rok to sepisovat, to aby to mělo nějakou to ucelit a nějaká ta postprodukce, aby u toho byla, aby to mělo nějaký... Ale ty texty vznikaly během té plavby, jakože jsou to autentické určitě prožitky, jo, které jsou v tu chvíli, není to jenom vzpomínka. No, ne. To je samozřejmě, jsou tam i satelitní zprávy, které jakoby konkrétní, přesně jak to bylo a určitě ten, kdo mě sledoval během té plavby, tak si vzpomene na ty mý věty, které já jsem tam psal, takže ta knížka je, myslím, že do osnovy je pěkně. Jsem na ní hrdý, teda nakonec, jak to dopadlo, ale i tak by samozřejmě mohla být mnohem, mnohem, mnohem větší, delší, ale je to ostříhaný samozřejmě na to, aby to bylo čtivý a co třeba vím dneska, že když už si lidi přečtou, tak už se do toho zaberou a opravdu do dvou dnů třeba i přečtou a že by chtěli číst víc, ale proto potom k tomu jsou třeba i nějaký natočený filmy, natočený materiály, který já zase prezentuju jinak, jiným způsobem, takže ta knížka je taková pěkná vůbec pochopit ten příběh jako ucelený a doufám, že jednou vznikne i ucelený takhle film, který by to nemusel by člověk číst, že jo, ale mohl by se na ně třeba vzhlídnout a věřím, že jednou třeba i podle ty knížky vznikne z těch sestřihů, které já jsem jakoby
na té plavbě získal nebo udělal, tak že by byl pěkný, je to pěkný příběh. Třeba se ozve nějaká zajímavá produkce. Martin Doleček, muž, který po 45 letech obeplul, v 45 letech od té doby, co naposledy někdo solově obeplul planetu on jako Čech sám na své téměř 8-metrové lodi přežil a nabral spoustu zkušeností a šířil dobré jméno českých zlatých ručiček. A já jsem se nestihl zeptat na spoustu věcí z té plavby. To znamená, pojďme ještě do jednoho dílu, takže v té další 20-minutovce už se podíváme o tom, jak se plave, jak se plaví, jak se živí a tak dále, protože mě to zajímá, určitě diváky to zajímá taky a čekali celé ty tři díly předtím na to, jak to bylo, takže my do toho půjdeme. Takže pro tuto chvíli tenhle podcast končí a vy se v tom dalším určitě dozvíte už víc z té plavby. Díky. Díky.